Dobrý den. Vítáme vás na dnešním online semináři k participativnímu rozpočtu města Boskovice pro rok 2021. My jsme zde ve složení Aneta Sedláčková, koordinátorka participativního rozpočtu, David Škvařil, tajemník městského úřadu a moje jméno je Michála Žižková. Hlavním smyslem tohoto dnešního setkání je podpořit vaši účast v projektu nových investic města Boskovice. O vaše návrhy máme zájem, chceme se jimi zabývat a rádi bychom, abyste s vašimi projekty přišli co nejdříve, ať máme ještě časy prodiskutovat, případně na pomoci jejich souladu s pravidly PARO Boskovice 2021. A právě o těchto pravidlech a nejen o nich s vámi dnes budeme mluvit, a zejména tady kolegyně Aneta Sedláčková, které předávám slovo. Tak já děkuju paní místostarostce za slovo. Na úvod jenom technicky, pokud bude mít kdokoliv z vás nějaký dotaz, je možné položit ho buď na závěr, anebo i v průběhu tím, že se přihlásíte pomocí té pacičky na liště. Pokud to bude nějaký dotaz na delší nebo nějaký vyloženě individuální, tak je samozřejmě možno odpovědět potom individuálně mailem, telefonicky se domluvit. Na úvod bych vás jenom seznámila s tím, že se teď nacházíme v procesu, že už je v běhu přihlašování, jak zmínila paní místostarostka, těch projektů. Je možnost až do 30. června. Následně projdou ty projekty nějakým posuzováním proveditelnosti. To proběhne od průběhu prázdnin od 1. července do posledního srpna. Potom od 1. září do 15. budeme představovat jednotlivé projekty, ale současně už od 1. září pro ně budete potom moci hlasovat a následně na konci října potom posvětí Rada města výběr vítězného projektu a nejdříve 1. listopadu bude ten vítěz zveřejněn a následná realizace toho projektu proběhne v následujícím roce 2022. Co se týče těch pravidel, toho, jakým způsobem nebo co všechno by měla ta vaše přihláška obsahovat, tak se vám pokusím i ukázat. Tak jsme na stránkách přímo Principy, kde je jak kdyby kolonka nebo odrážka participativní rozpočet. A tady najdete, aniž byste se museli zatím přihlašovat, tak veškeré jak kdyby náležitosti, co se týče pravidel, pokyny pro ty přihlašovatele, změní té výzvy, samotný formulář na to přihlášení a tak dále. Tak a když si právě třeba rozklikneme konkrétně ty pravidla, tak zde se dozvíte ty základní informace, které jsou pro vás nejdůležitější. To znamená, že to přihlašování je možné od 1. května do 30. června, že může každý podat nejvýše 3 projekty a ty projekty by měly splňovat nějaké základní náležitosti, jako je realizace, nesmí, že by delší než 12 měsíců, musí to být navrženo na území a v majetku města Boskovice. Tuto informaci si lze ověřit na adrese, máte tam zmíněný i odkaz, gov.obec/Boskovice, kde když si zapnete posvětí dole vrstvu obecní vrstvy a potom si zaškrtnete položku majetek města, tak se vám barevně znázorní tady zrovna růžovou barvou veškeré plochy nebo i budovy, které jsou v majetku města, takže to máte pro takovou jako nejjednodušší kontrolu, když ten projekt se budete snažit někam umístit. V těch pravidlech potom najdete i všechno ostatní, to znamená i to přihlášení, co tam všechno můžete vyplňovat. Ty možnosti toho přihlášení si můžeme vyzkoušet. Když najdete na tu stránku Principy, tak v tom participativním rozpočtu se potom už musíte přihlásit, kde podávat projekty, respektive poté i hlasovat, je možno umožněno jenom přihlášeným uživatelům. Takže buď už jste přihlášení, takže dáte kolonku přihlásit, anebo vyberete registraci. Zde máte 3 možnosti. Buď ta možnost, že vyplníte jméno, příjmení, e-mail, heslo a zmáčknete registrovat, nebo se můžete registrovat přes Facebook, pokud máte profil na té sociální síti, anebo se můžete registrovat přes Google, pokud máte e-mailový účet na Google,
gmail.com, tak můžete i touto cestou. Já to třeba vyzkouším přes ten Facebook, jestli nám to bude fungovat. Povedlo se přihlásit a klikneme na participativní rozpočet a vidíte tlačítko podat projekt. Následně jako první vás to vyzve, abyste umístili vlastně ten projekt, kde ho máte v plánu. To znamená, pokud, já nevím, chceme dělat někde nějaké třeba odpočívadlo, nějaké cyklotrasy, tak tady někde třeba Úřbitova umístím ten kurzor, vypíšu název projektu, vyberu téma, je možno vybrat víc téma. Tady bych třeba zaškrtla sport a aktivní volný čas, nebo dá se to dát i do tématu třeba doprava a infrastruktura. Uvedete rozpočet, popis toho projektu, očekávaný přínos pro město. Tady potom můžete přidat jako fotografie nebo nějaké náčrtky vaše a následně, když to tam vložíte, tak když si jdete dole, již pak je konečné tlačítko uložit a projekt by se měl už zobrazit potom. Tak, následovat potom bude to ověřování realizace těch projektů, to znamená v průběhu těch prázdnin se bude posuzovat ta technická proveditelnost, finanční přiměřenost, jestli je ten projekt v souladu s investičními zájmy města. A následně potom určitě každý ten žadatel se dozví informaci, bude vyrozuměn, jestli ten jeho návrh byl jak kdyby přijat, nebo jestli je ten jeho návrh realizovatelný či nikoli, a budou mu sděleny důvody. V případě, že ten projekt podáte třeba včas, tak je možné samozřejmě ho třeba opravit, nebo můžeme naznat, že už tam je nějaká věc, která není kompatibilní s tím, aby ten projekt byl přijatelný, ale dá se to všechno ještě opravit následně. Potom už bude definitivní uzávěra a ten projekt už bude možné jenom smazat, nebude možné ho již doplňovat, a od 1.9. potom tedy budou projekty jak kdyby představený postupně a následně bude zahájeno i hlasování. Ten projekt samotný, ještě to přihlášení, můžete udělat i jinými způsoby, než jsem vám ukázala. Může samozřejmě někdo, kdo není technicky zdatný, projekt přihlásit v písemné podobě. To znamená, že najde tam přihlášku zase v sekci participativní rozpočet, jak jsou dole všechny ty dokumenty, tak je tady formulář přihlášení projektu, takže si ho stahne, vyplní ho ručně, klidně, vloží do obálky a odevzdá ho do sběrného boxu PIN City, který je vlastně umístěn za dveří městského úřadu na budově Masarykova náměstí. A potom je ještě druhá možnost, mimo tu, co jsme si ukázali, takže jak kdyby třetí, a to, že může vyplnit tady ten vyplňovací PDF formulář, který jako nemusí tisknout, vyplní ho a spolu s těmi přílohami ho odešle elektronicky na můj e-mail aneta.sedlavskova@boskovice.cz. Takže jsou vlastně tři možnosti, úplně písemná podoba do inboxu sběrného, nebo vyplnit PDF, odeslat mailem s přílohami, anebo přímo vyplnění toho formuláře elektronického na stránkách PIN City. Tak, to je asi k tomu všemu. O hlasování potom budete srozuměni ještě zvlášť seminářem, ale v podstatě jde o to, že budou taky dvě možnosti, to znamená hlasování písemnou podobou, kde ty hlasovací listy budou zase uveřejněny v boskovickém zpravodaji, nebo je můžete nalézt na podatelně, a nebo si i vytisknout zase ze stránek PIN City, anebo bude možno hlasovat elektronicky zase po přihlášení se do té platformy PIN City, tak můžete tam přímo potom hlasovat, to vám bude umožněno následně také. Ještě bych řekla jenom třeba nedostatky, které ty projekty vykazovaly na základě zkušeností z loňského roku, kdy se třeba stalo, jenom abyste věděli, co jako může následovat, nebo si někdo třeba neuvědomí, byl třeba projekt ekologický na
ozelenění jak kdyby zastávek, ale byl tam ten nedostatek, že ty zastávky nebyly v majetku města ani na pozemcích města, takže z toho důvodu nemohl být tento projekt potom puštěn dál. Nebo tam byl námět na nějaký spojovací chodník třeba v lokalitě, kde třeba opravdu je ta cesta vyšlapaná, nebo záměr byl jako dobrý, ale tam zase ten rozpočet už byl úplně mimo, protože by to zase vyžadovalo, je to v podstatě stavba, třeba přeložku sítí a tak dále, takže už by se to nevlezlo. Rozpočet je 400 tisíc korun a ten je nutný teda určitě dodržet. Samozřejmě nemusí dosahovat takové výše, může to být projekt i v řádu 10 tisíc korun a následně potom, když se bude vybírat ten vítězný projekt, tak je možné, že se může realizovat těch projektů víc a budou samozřejmě vybrány s ohledem na to, aby se dočerpala celá ta částka. Takže jestli to budou dva projekty po 200 tisících, jeden za 400, nebo pět projektů po těch různých částkách, to všechno může být. Tak, ještě jenom pro inspiraci, kdy jsme se snažili, kolegyně na Facebooku uveřejňovala jako průběžně různé typy, kdyby třeba někdo měl zájem se jak kdyby zapojit, ale má pocit třeba, že ten jeho nápad není zajímavý nebo netuší vůbec, z jaké oblasti by se to mohlo pohybovat, tak jsme vám chtěli jenom třeba připomenout nebo vás inspirovat v různých městech, jaké padaly návrhy. Tak například ve městě Lanškroun byly mezi těmi projekty například výsadba pěti listnatých stromů v centru města nebo zařízení pro výrobu vodní mlhy, takzvané mlhoviště, nebo tady je projekt úpravy jeviště na zámku. Ve městě Litomyšl například chtěli občané kuličkové hřiště pro děti, nebo komunitní dílnu Litomyšl, která by umožnila výrobu a opravu věcí těm, kteří mají nápad a chuť, ale nemají vlastní dílnu. Je tady projekt na pořízení šachových stolků do přírody. Ve městě Blansko měli například rekonstrukci historické kašny nebo oživení nábřeží Svitavy umístěním prvku, jako je nízká lanová dráha, lanový park a podobně, nebo Buřtoviště Olešná. A v Tišnově například měli projekt na pořízení automatických defibrilátorů na různých místech, kde se sdružuje hodně lidí. Takže to jsou jenom takové vybrané typy, které, abyste měli jako pro představu přehled, co všechno jako lze a samozřejmě i mnohem více. Tak, z mé strany asi jsem se vyčerpala, nevím, jestli jsem na něco nezapomněla, pokud máte někdo nějaké dotazy na mě nebo na paní místostarostku, na pana tajemníka. Tak, paní Hamalová se hlásí. Jenom takovou drobnost upřesnění. Je tedy možné konzultovat ten projekt dopředu, jak jste říkali? Určitě je možné. Je jednak před samotným jako podáním a i jako v průběhu toho, než uplyne ta lhůta do toho 30. června, tak by neměl být problém tam jako jakékoliv úpravy dělat. Ale vždycky je lepší samozřejmě jako předem, to vložení už je ten závěrečný krok, takže pokud si někdo v něčem není jistý, tak určitě není problém se zeptat do toho zase. Děkuju. Já bych možná na to jenom trochu navázal, jak říkala paní inženýrka, doporučili bychom, aby se nečekalo s tím podáním právě na poslední chvíli tady z těchto důvodů, aby byl ještě prostor pro nějakou úpravu nebo pro nějakou konzultaci. Že potom 36. už by jako to nešlo, takže pokud někdo vloží projekt tento týden a my samozřejmě ho uvidíme jako náhled, ten obsah a to všechno, a pokud už tam teďka shledáme nějaké nedostatky, tak samozřejmě ho vyzveme, toho člověka, a když na to bude mít týden 14 dní, tak není problém. Pokud někdo vloží projekt 29. června, tak už potom jednak těch projektů může být víc a už pak třeba ten časový prostor ani nebude na toto opravit. No. Takže pořád ještě je dost času, dneska je 9. června, tak věříme, že... Chtěli jsme vám ukázat na příkladu třeba, ale zatím asi nikdo nenašel odvahu, nebo je tam psychický blok o to, kdo bude první, takže to vám neukážeme zatím, ale jako nějaké odezvy už nebo dotazy padají, začínají padat, takže si předpokládáme, že se všichni připravují a vyčkávají a možná jenom čekají na to, kdo první podá projekt a pak se spustí lavina.
Tak pokud nemáte žádné další dotazy, tak děkujeme za účast na dnešním online semináři a chtěli bychom vás znovu podpořit v tom, abyste projekty podali. Můžete podat dokonce až 3 projekty. A prosím, podejte je co nejdříve. Buďte klidně první, inspirujte ostatní a nečekejte až na ten poslední týden, protože pak už nestihneme pořádat ty dotazy, tak abychom měli všechno vyladěno k tomu splnění veškerých pravidel, které jsou potřeba dodržet. Přeji příjemný zbytek dne a budu se těšit na to, co od vás přijde. Děkuji. Děkujeme. Nashledanou.